Ahoj, dneska si otestujeme kvákadlo firmy Dunlop s názvem Custom Audio Electronics Wah. Tady ten dlouhý název značí, že se jedná o výsledek spolupráce firmy Dunlop s Bobem Bradshawem, zakladatelem firmy Custom Audio Electronics. Bob Bradshaw je takovej americký guru všech různých přepínačů. Je to v podstatě člověk, který posledních 30 let staví na míru různý reky, systémy zapojení a přepínání pro spoustu světových kytarových hvězd. A toto je jeden z dalších jeho produktů. To kvákadlo se liší konstrukčně velmi dramaticky od jiných pedálů, už jenom tím, že disponuje na místo jedné tak dvěma různými cívkami špičkové kvality. Jsou to cívky Fasel, přičemž jedna z nich je laděná jako klasický Crybaby, čili takový víc posazený do výšek ten zvuk, jako je ostřejší. A druhá ta cívka je laděná spíš do basů, takže ten výsledný zvuk je takový hrdelní, takový hlubší. Mezi těma cívkama můžete normálně během hry přepínat vlastně pomocí tady tohoto hřebíčkoidního přepínače, do kterých můžete kopnout. Navíc ještě v útrobách toho pedálu se nachází takový dva drobný potenciometry, kterýma můžete vlastně ještě si vyladit Q, to znamená celkovou ostrost pro každou tu cívku zvlášť toho samotného kváknutí. Další věc, kterou musíme zmínit, je existence integrovaného boostru do obvodu tady tohoto kvákadla, který můžete v průběhu hry taky aktivovat pomocí tady tohoto přepínače postranního. Úroveň, o kolik chcete zesílit ten svůj signál, si nastavíte tady tímto potenciometrem. Při propojení tady tohohle efektu vlastně s čistým kanálem zesilovače, tak dostanete takovou větší jiskrnost, až, dalo by se říct, můžete vytvořit v podstatě overdrive z toho čistého kanálu ve spojení s tím kvákadlem. Pokud to spojíte se zkresleným kanálem zesilovače, tak výsledkem je velmi tučný kvákavý zvuk s nekonečným sustainem. Oboje si předvedeme. Vysokou zvukovou kvalitu zajišťují operační zesilovače třídy A s velmi nízkým šumem a potom taky potenciometr od firmy CTS. Nesmíme taky zapomenout na sérii 4 ledek, které signalizují aktivaci pedálu, zvolenou cívku, kterou prochází ten váš signál, a potom aktivaci toho boostru. To znamená, máte úplný přehled nad tím, co to kvákadlo bude poskytovat. Takže začínáme na čistém zvuku a nejdřív si vyzkoušíme tu cívku, která je laděná trochu víc do těch basů. Teď se podíváme na tu cívku, která je laděná víc do vyšších frekvencí a připomíná spíš klasický Crybaby.
A teď se zaměříme na ten booster, který aktivujeme, jak už jsme zmiňovali, tady tím postranním spínačem. Takže posouváme se ke zkreslenému zvuku a začínáme opět na té cívce laděné spíš do těch basových frekvencí. A přepínáme na cívku a la Crybaby. No a i na tom zkresleném kanále si vyzkoušíme aktivovat ten booster, abychom viděli, jak se můžeme daleko dostat, co se týče té délky toho sustainu. Yeah.